Zpívali mužáci pod kaštanem u máje, nesla se pěsnička pod večerem, pěkná je, zní text jedné moravské písničky. Jsou to právě mužáci, kterým patří hodové pondělí v Hruškách a kteří se zde scházejí pod zeleným, aby si u máje zaspívali a zatančili. V reportáži z minulého roku jsme vám představili tradiční hrušické bartolomějské hody a jejich zvyky. Nyní vám představujeme pondělní mužácké hody. Mužáci se sejdou u hlavního stárka nebo u některého ze stárků, kde si dají nějakou skleničku, zaspívají si a potom jdou svým průvodem pod máju pod zelené, kde vlastně mají to jejich tradiční horní pondělí. A které se skládá víceméně z toho, že jsou jak sóla mužáků, které zatancují se svými ženami nebo se svými polovičkami, poté následují hošije tradiční mužské, mužácké a následuje vlastně večeře. Než začne samotná bujará veselice, je potřeba vše řádně na hody připravit. Postavit máju, nachystat zelené a taneční plac. O přípravu se stará hrušecká chasa, která se letos skládala z 11 párů. Několikadenní veselici zahajuje sobotní předhodovní zpívání. Začíná to v sobotu předhodovním zpíváním, pak ty zvyky jsou, že v neděli teda je průvod chasy, chasa se sbírá, sbírají stárku, potom jsou přespolní sóla a tak dále. No a pondělí je mužácké sólo a úterý patří děvčicám. Přestože v Hruškách je čím dál méně zástupců krojované chasy, řady mužáků posílili. Letos jich pod májou zpívalo a tančilo 21. Jak dlouho chodíte v kroji a co a kdo vás k tomu přivedl? No já už chodím tak pátým rokem a přivedl nějak tomu kamarádi vlastně, jako ne, kteří nějak tomu zásadě dotáhli jako partia, no a takže tak, no, kamarádi. Já úplně to stejně, akorát chodím 8 roků v kroji. Já už 5 roků, já jsem přistěhovaný, ale chlapi mužáci mě stáhli, že musím chodit s nima, takže 5 roků, no. Jaké jsou vaše nejoblíbenější hodovní zvyky? Tak mužácké pondělí, tak jak normálně a solo, hošie a tak vůbec ta společnost, ti kamarádi a tak ta komunita je to nejlepší, co může být. K tanci a poslechu zahráli legruti z Velkých Bílovic. V 7 hodin pak bylo vyhlášeno mužácké solo, které zdejší mužáci tančí se svými polovičkami. Během sola mužáků se také volí stárek na příští rok. Volení stárka v Hruškách je velmi náhodilá záležitost a je to vždycky o tom, že jsou někteří mužáci nebo mužáci jako mladí, to znamená mladoženáči, kteří se v letošním roce nebo v tom roce hodu oženili a ti jsou jakoby ti kandidáti a k tomu se vybírají vždycky ti z těch starších zkušených mužáků, kteří už mají nějaké zkušenosti a dokážou to mužácké plénum uřídit a řešit. Po mužáckém sole následovali hošije. Chlapci jeden po druhém v kolečku před muzikou zaspívali a zatančili. Tanečník vždy zaspívá charakteristickou píseň k tomuto tanci, hudba předzpívaný nápěv zopakuje ve stejném tempu a chlapec zatančí. Po hoších v Hruškách následuje večeře, po které se krojovaní vrací pod zelené a večerní zábava pokračuje do pozdních hodin. Já jsem ještě mladý šohaj, ale až já vyrostu, potom všetci uvidíte, budu dělat starostu.